Každý den ze sebe vylučujeme odpad a tento odpad nám může dát nějakou zpětnou vazbu o našem zdraví. Stačí se jen naučit komunikovat jazykem kulíšků, takže vždy odeber vzorek, olízni a no ne. Ale chtěl si to udělat, co? Bez tak, nekecej! Ne, jdi dom! Jeden z nás určitě chtěl. Uklidníme to. Ahoj, zdraví tě Bílkovinový princ a dnes si řekneme spoustu věcí o vyprazňování. Než budeme pokračovat, nezapomeň dát odběr, like, zanechat koment a pošli to někomu, kdo má hnědé vlasy. Víš co ještě hnědé? Víš, co má ještě hnědou barvu? Pojďme to zjistit. V první části tohoto videa se dozvíš, proč se kulíšky zabývat, jak často je normální chodit, jakou barvy a konzistenci by měly mít, smrad, kdy a jak jít, jak na zácpu nebo běhávku při menstruaci, stres a vyprazňování. A v druhé části se budeme věnovat víc praktickým věcem. Pojďme na to. Viděl jsi, že zácpa u ženy je až 4krát častější než u mužů? Tak buďte kluci na ženy hodní. Není to nic příjemného a je to celkem nebezpečné. Pro ně zdravotně a pro vás taky zdravotně, pokud nebudete hodní. Tolik si budeme říkat jako za mých mladých let kulíšci. Proč se o nich vůbec bavit? Protože mohou poskytovat cenné informace o našem zdraví. O tom, jak často bys měl ty konkrétně jít, se vedou neustálé debaty. Správně. Existuje spolek zapálených fekálistů, který odebírá denně tvé vzorky, v kroužku je hodnotí a debatuje nad nimi. Představuj si to něco jako skautský oddíl. Teď, když o nás víš, tak s námi můžeš komunikovat. Chceš, abychom ti přitom fandili? OK, kámo. Teď chci, abys byl se mnou. Dýchej se mnou a potom tlač. OK, 3, 2, 1. OK, jestli je o tohle zájem, napiš do komentu. Ale dnes jsme tu od informací, tak dobře poslouchej. Jak teda často bys měl chodit na záchod? Pravdou je, že neexistuje univerzální norma, která by určovala, co se považuje za normální. Ale aspoň jednou denně, občas i obden může být OK. Tady je ale háček. Někdy stačí zapojit selský rozum, což je docela velký háček. Když je někdo třeba v dietě, tak není moc, co by mohlo jít ven, takže třeba i obden může být úplně normální. A stejně taky naopak, pokud máš třeba v objemu hodně jídla, jo, tak můžeš chodit i častěji. A pokud je to na Bristlově stupnici 4, tak je to většinou cajk. K té stupnici se ještě vrátím. Normální frekvence, zápach, struktura je u každého člověka naprosto jedinečné. Ano, jsi jedinečný. Co když se ale začnou najednou odehrávat nějaké změny? Může, ale nemusí to vyžadovat lékařskou péči. Zde přichází na řadu Bristolova stupnice kulíšků. Typ 1 a 2. Tohle značí zácpu. Často způsobena sníženým pohybem střev v důsledku svalových problémů nebo stravy s nízkým obsahem vlákniny, obzvlášť nerozpustné vlákniny. Zvýšení příjmu vlákniny může tento problém výrazně ovlivnit. Doporučený denní příjem vlákniny se liší podle věku, pohlaví a dalších faktorů a je důležité zvyšovat její příjem postupně. Pokud ovšem nemáš zácpu rád, pokud máš bujnou fantazii a představuješ si, že jdou z tebe meteority, to pak může být zábava. Obzvlášť to může být výhoda, pokud s kámošem sedíte v kabinkách a hrajete ty potápěcí lodě. Možná víš, o čem mluvím, možná ne, ale já jsem tam šampion. Proč ale zrovna nerozpustná vláknina? Zvyšuje objem stolice, podporuje pohyb střev, zkracuje dobu průchodu kulíšků střevem. Takže málo nerozpustné vlákniny, menší objem stolice a pomalejší průchod. Typ 3 a 4. Tohle je naprostá ideálka. Pohodinda. Tohle od tebe zmiňovaný skautský oddíl očekává a tleská ti. Potom si s tím hrajou a dělají s tím nevím co. Typ 5, 6, 7. Takzvaná běhávka. Může být způsobená různými faktory, například nedostatkem vlákniny, obzvlášť tentokrát té rozpustné, nebo přítomnost bakterií nebo kvasinek v tlustém střevě, nebo citlivost na potraviny. Trvalé měkké kašovité kulíšky můžou také ukazovat na onemocnění jako třeba celiakie nebo citlivost na lepek, které mohou mít významný vliv na zdraví trávicího traktu a vstřebávání živin. Rozpustná vláknina například z ovesných vloček, z jablek pomáhá nasáknout vodu ve střevě a vytvoří takový gel, který zpomalí trávení a zpevní stolici. Plovoucí, mastně vypadající stolice je v potápění lodí nejslabší munice. Ty vole. Pardon, ještě jednou. Plovoucí masně vypadající bobky můžou naznačovat problémy se střebáváním tuků, které mohou být způsobeny problémy se slinivkou nebo slabou žlučí, jelikož se tuky nestřebají a projdou námi, nebo potravinovými alergiemi, nebo infekcemi postihujícími střeva. Pro správnou diagnózu a léčbu těchto problémů je potřeba poradit se s lékařem. Takže shrnutí. Sleduj vzhled a konzistenci kulíšků, chceš ideálně 3 nebo 4 dlouhodobě. Postupně zkus při dlouhotrvajících problémech zvyšovat příjem vlákniny, dostatečně pij, to je důležité. Pokud se stolice dlouhodobě odchyluje od typu 3 nebo 4, zejména pokud je mastná nebo kašovitá,
Možná vyhledej lékaře a veď si deníček s fotografiemi a popisem. Další masňák, hashtag jde to hladce. Za čtvrté, vláknina je kámoš, ale všeho s mírou a postupně. Barva. Obecně jsou zprávy odstíny hnědé, ale může to být ovlivněno nějakými potravinami nebo léky. Jsou tu ale další 3 případy. Černá stolice znamená, že jsi z Ostravy a jde z tebe uhlí. Baník! Co bylo to další slovo? Nemůžu si ho vzpomenout. Prosím tě, můžeš mě ho napsat do komentu? Stolici mohou dočasně stmavit kapsle s živočišným uhlím. Pokud je stolice dlouhodobě černá a ty si nekonzumoval živočišné uhlí, může to znamenat krvácení z horní části trávicího traktu nebo žaludeční vřet. A je důležité vyhledat lékařskou pomoc. Kámo, fakt, vtipy stranou, dávej pozor. Bledé nebo bílé kulíšky, co vypadají jako Stormtroopři z Hvězdných válek. Může to znamenat problém v zažívacím traktu, překvapivě. Příčinou může být nedostatečná produkce žluči, játery způsobená ucpaným vývodem, nádorem nebo kamenem. Takové zbarvení je často spojeno se stavy jako je cirhóza nebo hepatitída. A v tomto případě se opět doporučuje konzultace s lékařem. Opět dávej pozor a řeš to. Červené kulíšky. Pokud se zbavují do červena a ty si nejedl třeba červenou řepu nebo něco jiného, co by to mohlo zbarvit, jako třeba nějaké barvivo nebo jinak červeně zbarvené ovoce, zelenina, tak dávej pozor. Je ale důležité uvědomit si vliv některých potravin na barvu naší stolice, aby se vyhnul zbytečnému znepokojení. No počkat, ještě vlastně zelené. To může být zapříčiněno zeleninou, barvivy, léky. Nebo to může značit průjem, to snad poznáš, snad okolí nepozná. Nebo možná nějakou infekci nebo jiné střevní problémy, jako třeba IBS. Pokud je to dlouhodobě, opět zvedej telefon a mluv se svým lékařem. Smrad. Je normální, že smrdíš. Pokud se náhle změní zápach a je intenzivní, může to značit třeba nějakou infekci. Nebo to může být úplně v klidu a může to být třeba zánět tlustého střeva a onemocnění vedoucí k nízkému střebávání živin ve střevě, jako je celiakie, chronická pankreatitída, cystická fibróza nebo intolerance laktózy. Ve zdravém trávicím systému probíhá většina trávení ve tenkém střevě, zatímco do tlustého střeva se dostává jenom zbytkové množství potravy. Pokud však trávení nefunguje správně a potrava zůstává v tlustém střevě, může docházet k přemnožení bakterií a k vašení, což vede k nepříjemnému zápachu. Strava bohatá na zeleninu může zápach snížit, zatímco strava bohatá na maso může zápach třeba zvýšit kvůli hnití masa. Ale spíš bych to jen tak občas sledoval, nesnažil bych se podle toho nějak modulovat svůj zápach. Ledaže... Je zde ideální čas, kdy jít na záchod? Ne. Nejčastěji to ale bývá po ranní kávě, která stimuluje pohyb střev. Někdo ale potřebuje třeba udělat pár kroků, aby to se stouplo důle, takže jestli chceš jít ráno, tak káva a ťupy. Druhý nejčastější čas je po práci. Ano, když ta hezká recepční jde domů a ty si říkáš, proč si ji zase neoslovil. Pravděpodobně už dávno pokládá kabel. Důvodem je to, že se po práci už zvládáme líp uvolnit, což nám pomůže se vyprázdnit. Co když ale sedíš a nic se neděje? Všichni jsme to zažili. Sedíš, už si viděl všechny TikToky, přečetl si celý Blesk, začal si luštit křížovky a ukazuje se, že ty mizerný v křížovkách neumíš ani číst, nikdo tě nemá rád a jenom čumíš na TikTok. Každopádně, co může pomoct, je upravit to, jak sedíš. Na obrázku máš vysvětlení a ukázku. My jsme byli s naším týmem na chatě, hledej tento reel, a bylo to top. Ale záchod byl hrozně vysoký. Já si říkal, jestli už nebude lepší zaujmout postoj, co dělají malé děti, když je máš utřít. Hrůza. Každopádně na tohle pozor. Přílišné tlačení může vést ke vzniku análních trhlin nebo hemeroidů. No bueno. Menší shrnutí, než se posuneme dál. Takže barva, hnědá je normálka, černá, bílá nebo bledá, pust si tohle video znovu nebo to řeš s lékařem. Červená, pokud to není řepa nebo barvivo nebo něco takového, může to být krev. Pozor dávej. Zápach je normální. Silný a náhlý smrad, možná infekce nebo zánětlivé onemocnění střev, malá absorpce, čili nízká absorpce. Celiakie, pankreas, laktóza. Kdy jít na záchod? Nejčastěji se chodí ráno nebo po práci, ale je to buřt. Když to nejde, zkus změnit pozici sezení, například si podlož nohy stupínkem jako u dřepu a příliš netlač, abys neměl hemeroidy nebo si neroztrhl prdel. Spousta žen má problém s vyprazňováním v období měsíčku. Řešit zácpu, když se před menstruací cítíš nafouklá, může být dost nepříjemné. Nezoufej holka, pomůžu ti. Stačí sdílet na story kterýkoliv můj příspěvek a napsat mi do zprávy Z. Už budu vědět. Pošlu ti 8 efektivních problémů k řešení tohoto problému. Na druhou stranu spousta žen zažívá před nebo při menstruaci běhavku. Pro vás platí úplně to samé, jenom napsat B. Pošlu 6 tipů, které mohou pomoci. A je to naprosto přirozené, neboj. Mimochodem, pokud má někdo dlouhodobě zpomalené trávení a zácpu, může to být také známka nízké funkce štítné žlázy, takže když tak buď na pozoru. Tak pojďme na to. V druhé části přejdeme více k praktickým věcem.
Probereme stres a jeho odbourávání, propojení mezi mozkem a střevy, fascinující. Syndrom propustného střeva a dráždivého tračníku a tipy. Pojďme začít u toho stresu a vyprazňování. Stres spouští reakci bojuj nebo uteč, což vede k omezení pohybu střev, což je v okamžicích ohrožení ideální. Představ si, že tě honí medvěd. Myslíš, že se ti v takovém okamžiku bude chtít srat? Vůbec. Tasíš šišky z kapes a zahajuješ protiútok. Nebo nevím, co máš dělat, já jsem zrovna ve škole chyběl. Každopádně za normálních okolností. Pokud by se ti aj chtělo, ale nejde to, možná si příliš ve stresu, nebo můžeš být i přetrénovaný. Na každého stres může fungovat trošičku jinak. Dál. Když jsme ve stresu, hledáme útěchu v jídle. Věř mi, taky to znám. Sáhneme po čipsech, sladkostech, zmrzlině, které nám sice na chvíli zlepší náladu, ale moc nám nepomůžou. Místo vody si dáme radši alkohol, který může vést k dehydrataci, což může vést k zácpě. A to i bez ohledu na to, jak moc jsme ve stresu. Takže než začneš přemýšlet o projímadle, zkus přemýšlet o procházce, dýchej, no to nezapomeň, a oceňuj své okolí. Pokud nejsi v pekle, tam to nejde. Kromě toho může být prospěšná i masáž, nejenom skrz třeba nějakou relaxaci, ale taky stimulaci lymfatického systému, která může zmírnit zácpu a podpořit přirozený pohyb střev. Slyšíte, maséři? Můžete dát tak dobrou masáž, že se z toho dejte si to na webovky. V dnešní uspěchané době je potřeba umět bojovat se stresem. Když se objeví úzkost, neodmítej ji. Přijmi ji a zkus ji pochopit, proč se ti to děje, proč se tak cítíš. Přiznat si, že jsi ve stresu, je naprosto v pořádku. Naopak to popírání může ten stres ještě zhoršit. Stres a úzkost jsou úplně normální, ale pokud se na ně příliš upneme, může nás to úplně paralyzovat. Zkus si držet pozitivní nastavení mysli. Pokud máš zájem o takové video, napiš mi do komentu. Teď hned. Každopádně shrnutí a něco o tom, jak zmírnit zácpu ze stresu. Masáž, zdravá jídla, obzvlášť pokud mají dost vlákniny a vody, jako třeba nějaké ovoce, můžou být takovým malým štítem proti nějakému nezdravému přežírání. Můžou, nemusí. Aktivita a cvičení, procházky v přírodě můžou stimulovat trávení a ulevit od zácpy. Mindset, pozitivní. Tohle byly tipy dlouhodobé, které bys měl zařadit tak či tak. Každopádně dají se najít i krátkodobé, pokud to na tebe přijde, nebo nepřijde. Může to být cokoliv, kde trochu vypneš. Například hluboké dýchání. Nebo spíš najdi si nějaké dechové cvičení, je jich milion. Dál třeba vizualizace. Vytvoř si v mysli klidný obraz. Například klidnou louku zdobenou rozpetlými květinami. Nadýchané mraky nad hlavou a mírně se vinoucí potok. Nebo si představ, že jsi na břehu moře a vlny se jemně dotýkají tvých nohou. Může jít i o tak jednoduchou představu, jako třeba zapálená svíčka. Vyber si vizualizaci, která tě nějak uklidní, aniž by vyvolala nějakou silnou emocionální reakci. Nebo já jsem třeba z vesnice od Hradiště a chodil jsem hodně do přírody na procházky. Někdy si představuju, že jsem na té procházce. V Olomouci tu upřímně hledám místa, které připomínají vesnici. Jestli o nějakých takových víš, napiš mi prosím do komentu, hrozně to ocením. Jen tak mimo ale. V Olomouci jsem si všimnul, že si lidi pořád dělají cucáky. Myslel jsem si, že tohle se dělalo jenom za dobu bravíčka, že to už vymřelo, ale ono ne. Každopádně pojďme pokračovat ve věcech, co může dělat proti uvolnění stresu. Epsomská sůl. Epsomské soli jsou známé pro schopnost snižovat napětí a bolové svaly, ale taky hrají roli při podpoře zdravého trávicího traktu tím, že podporují měkčí stolici. Takže můžeš zkusit takovou koupel, můžeš si užít relaxaci a rozmáčené prsty a klidně si tam můžeš přidat i nějaké esenciální oleje. Další. Říkal jsem cokoliv, co ti uvolní, ne? Tož hudba a zpěv. Klidná hudba snižuje stres a může tě přivést na jiné myšlenky, čímž podpoří zase trávení. Můžeš třeba přestat myslet na to, proč týpci, co mají vždycky na profilovce kapra, vždycky píšou holkám, jak jsou neschopné, ty vole. Kapr ti totiž neřekne ne. Ne, pardon, znám i pár rybářů, kteří jsou fajn. Nebo... A zpěv? Zpěv uvolňuje endorfiny, zlepšuje náladu a odbourává úzkost. Tak si půjď oblíbenou písničku a zaspívej si. Pro tělo i duši. Ale ujistí se, že tě nikdo neslyší. Nebo že nic neslyší. A co tanec? Tanec ne, prosím tě, netancuj. Vypadá to, jak kdybys měl špunt v řiti. Co když ti vypadne? Možná si dělám srandu. Tanec nebo fyzická aktivita? Rozhodně. Pohybové aktivity, jako je tanec, yoga, stretching, mohou výrazně zlepšit celkovou pohodu a vitalitu. Staré přísloví, tělo v pohybu zůstává v pohybu. Silné svaly středu těla podporují správnou funkci trávicího traktu a držení těla pro efektivní vylučování.
Zvaž taky začlenění chůze. Už tady o tom byla řeč. Pokud ale vedeš sedavý styl života, je na čase vstát a začít se hýbat. To je pro tebe přirozené, ne sedět na zadku. Mimochodem pro kanišmentke na YouTube můžeš najít i gut yoga, která může pomoct s vyprazňováním, nadýmáním a podobně. Dál ti také může pomoct samozřejmě meditace, nebo čtení, to jo, jsme v roce 2000, to už neblbní, ale kdyby náhodou, tak máš zelenou. Dál, konverzace s kamarády, při které se uvolníš, tohle neznám, napiš mi. Teď ale jeden takový možná pro někoho podivný hack. Místo online nákupu zkus zvážit, že doopravdy půjdeš do obchoďáku. Může ti to třeba zlepšit náladu, můžeš se tam bavit s random lidmi, vést nějaké zajímavé konverzace a mít třeba potěšení z reálného zážitku. Přece jenom je to jiné, než když si to můžeš prohrabovat, než když furt scrolluješ a vybíráš si a projedeš vždycky celou sekci, nemůžeš prostě zastavit. Pokud ale myšlenka na skutečné nakupování, tak jako to dělali tví předci, vyvolává napětí nebo podrážděnost, pokud si třeba ta osoba, která má za to zaplatit, zvol radši procházku parkem. Propojení mezi mozkem a střevy. Fascinující. Zajímavé je, že emoční stavy jako úzkost a deprese jsou spojeny s potížemi, jako je třeba syndrom dráždivého tračníku. Hned si řekneme, co to je. Řídil ses někdy instinktem, nebo si při pocitu nervozity cítil takový rozbouřený pocit v žaludku? Takové pocity můžou vycházet z nepravděpodobného zdroje. Mozku. Kdo viděl například seriál Coitus O'Clock, tak si vybaví hlavního hrdinu, který se dosral vždycky, když byl nervózní, ale že hrozně. Ne teda tak hrozně, jak když si to porovnáme třeba s nějakým filmem od Řezníka, ale chápeme se. V našem trávícím traktu se nachází něco, čemu říkáme druhý mozek. Střevní nervový systém. Někdy nazývaný jako druhý mozek. Je to síť více než 100 milionů nervových buněk, které obklopují celý trávící trakt. Od jícnu až po konečník. Má na starost hlavně trávení. Od přijetí potravy až po tvorbu enzymů až po vyloučení zbytků. Funguje jinak než mozek v hlavě, ale je stejně důležitý. Tak, syndrom dráždivého tlačníku, dále už jen IBS. Lidé s IBS často trpí nadýmáním, bolestmi břicha, zácpou nebo průjmy. Jak počasí. Jak si ale dokážeš představit, tak tyto problémy neovlivňují jen trávení, ale ovlivňují i psychiku. Střeva a mozek spolu neustále komunikují. A tak mohou problémy ovlivnit náladu a působit úzkost nebo deprese. Husté, co? Neustálý stres tento stav zhoršuje. Může způsobit potíže jako nějaké napětí, problémy se spánkem, bolest hlavy, ale i změny trávení a chování. Člověk se pak může cítit podrážděný, smutný a bez radosti. Proto je důležité vnímat, co nás stresuje a aktivně s tím pracovat, jak už jsme se bavili třeba dřív. U léčby IBS je ideální přístup, který kombinuje péči o tělo i mysl. Jen tak je možné dosáhnout dlouhodobé úlevy a lepší pohody. Jen tak můžeš být real chill guy. Proto vždy, když řeším trávení s klienty, tak se jich nejdřív ptám, jestli nemají třeba nějaké stresové období. Dále máme syndrom propustného střeva. Už jsem o něm mluvil v předešlém videu, což bylo Q&A, kde se dozvíš mimochodem i o migrénách, akné, ohladu a mnohem dalších. Syndrom propustného střeva nastává, když střevní stěna zeslábne a začne propouštět škodlivé látky do krve. To může způsobit záněty, zažívací problémy a další zdravotní potíže. Příčinou může být stres, léky, nezdravá strava nebo dlouhodobé problémy s trávením. Jsou zde potraviny, které tohle mohou u některých lidí způsobovat, jako například rafinované sacharidy, určité obiloviny, bílý cukr, mléčné výrobky, rostlinné oleje, umělé aditiva. Tento syndrom je podle mě častější, než si myslíš. A to ani nemluvím o syndromu propustných spodňár. To je, panečku, už jiná. Opravdu. V tomto případě si chemická zbraň a evakuační zařízení v jednom. Pohop vojáčku. Tipy. Pojďme se přesunout k finální části, kde si řekneme nějaké tipy pro lepší zažívání. Už jsme si jich řekli dost, ale pojďme tam přidat ještě nějaké další. A všechno si to zhruba nějak shrnout. Hydratace. 8 až 10 sklenic vody, abys podpořil zažívání a snížil šance na zácpu. Já třeba osobně moc nepiju hned po jídle, vždycky tam chci mít aspoň nějakou pauzu, aby to v klidu trávilo. Vláknina a hydratace. Zvyš postupně příjem vlákniny, ale taky adekvátně zvyš příjem vody. Bez dostatečného množství vody totiž může vláknina naopak třeba zhoršit zácpu. Ranní trůnění, příliš netlač, dej si kofein nebo kávu, ťupy, uvidíš. Zváž zařazení čekankové kávy, která může podpořit pravidelnost a funkci střev.
Prodávají se mimochodem i varianty bez kofeinu, takže si ji můžeš třeba dopřát i odpoledne. Zeleninová polévka jako hydratační a výživná varianta. Pravidelně klidně můžeš přidávat do svého jídelníčku čočku nebo fazole pro jejich obsah bílkovin a vlákniny. Pokud by zde však zase byly problémy, zkus na to najet postupně. Cukr a sladidla. Omezit, pokud je to možné, pro omezení zánětů a podporu zdraví. Nebo je zkus aspoň nahradit třeba přírodními sladidly, jako je třeba stevie, nebo chvíli vydrž bez slazení a uvidíš, že za chvilku ti přijde sladké i zhnilé jabko. Saláty a zálivky, olivový olej a balzamikový nebo jablečný ocet, vyhni se komerčním zálivkám. Při svačinách dávej přednost hydratační zelenině, jako je třeba okurka, salát, cuketa. Jako dezert dej ovoce, jahody, hrozny, meloun, meruňky, tropické ovoce jako třeba ananas je plné trávících enzymů, které můžou zlepšit trávení. Chleba, kváskový chléb bez konzervačních látek. Absolutní bomba. Jídla bohaté na probiotika jako třeba banány, česnek, cibule, vynikající pro zdravý střev a měly by být běžně zařazovány do jídelníčku. Snědění 3 sušených švestek denně může pomoci zmírnit zácpu a dodat železo, pokud to zkombinuješ s šálkem čekankové kávy nebo bylinkového čaje, mohou dále podpořit zdraví trávicího traktu. Dál každodenní fyzická aktivita, jako například chůze, podporuje zdraví trávicího traktu, jelikož nějaká dlouhodobá nečinnost může vést k pomalému trávení, proto dbej na pravidelný pohyb během dne. Dál meditace nebo dechové cvičení. Dechové cvičení je super, hrozně jednoduché, ale nemůžu se k němu vůbec jako dokopat. A o možných suplementech si řekneme na mém instagramovém profilu. Snad to bylo přínosné a pomůže ti to kulíšku. Ještě nekončíme, myšlenka a doporučení na závěr. Všimni si, že když se vyčuráš, úspěšně zatlačíš, zase se trošku vyčuráš. Proč se to asi děje? Dej mi vědět do komentu. Teda děje, ne? Je to normální, ne? Doporučení na anime je toto veledílo. Bože, jak já bych to chtěl vidět poprvé znovu. Jediné anime, které dám snad po 4. Attack on Titan, bože, geniální. Naprosto geniální. Bude se ti to líbit. Fakt, dej anime šanci. Naučí tě toho spoustu. Tak jo, měj se hezky a vidíme se příště. Ahoj.